stejný jako vždycky. Tohle město mlčí, čumí a čeká, co se bude dít. Klidný a mrtvý Brno, který je na mapě jenom proto, aby zapláslo díru mezi Prahou a Moskvou. Nevinný, jak malý dítě, co ještě ani nehleslo a jenom spí. Takový děcko si ale občas nadělá do plínek. A to pak docela smrdí. V tomhle městě taky něco pořádně smrdí. A celý to má pod palcem starý Don Lupone. Tenhle barák smrdí už nadál. Korupce, drogy, praní špinavých peněz a hlavně, když si jednou nevezmeš papuče, natáhneš bačko.